Vítám vás na první přednášce 15. ročníku zimní Univerzity Vlastenecké fronty. Dneska naše pozvání přijal Jan Blandauer a připravil si pro nás přednášku na téma revoluční rok 1848 Habsburské monarchii. A jelikož se to v tom se stalo opravdu hodně, tak mu rovnou předám slovo. No, tak vážení, že historie, jakože se má psát čistě, nebo lze i psát čistě o minulosti, to se dálo. Bez toho, že by neměl na to vliv ten historik, že by byl jako nějaký deus ex machina, který jenom teda píše objektivně, co se dělo. Ne, všichni jsme tedy ovlivněni tím, co se děje okolo nás a ať chceme nebo nechceme, se to projevuje teda i, když si o historii píšeme nebo mluvíme, no hlavně, když píšeme, protože ale no, v obojích případech. Prostě je to tak, že v současnosti nějaké klade, že najednou se nějaké staré věci jeví úplně z jiného úhlu. Opakuju, nemluvím o jako vysovených podvodnících, kteří prostě aktualizují, to je jiná věc. Ale myslím solidní historiky, ale prostě jednotlivé skutečnosti je možné snadno hodnotit a nemusí to být podvod. Buď to plusem, nebo minusem. Protože to, co se nám jevilo někdy třeba jako prostě takové ustupování, kompromisnictví, tak se může zase z nového úhlu jevit jako něco jako prostě prázdný a oboje. Nebo, abych teda nadhodil, jestliže jednu dobu se v Rakousku, v Rakouské říši, se na utlačení národů byl považován. No, ale pak se objevilo i období, kdy se historici se snažili dát v tom předobraz sjednocené Evropě, něco takového. No. Dneska, když teda sjednocená Evropa se snad hroutí, tak najednou i pohled na tu starou monarchii se člověk dívá daleko s větším pochopením toho, koho by před, já nevím, 10 lety označil za neschopného státníka, tak se na něj dívá s pochopením, že to dělá právě tak, jako to státníci dělají dnes. A prostě má docela jiné pochopení a prostě je skutečně tak tím, to říkám na svoji omluvu, ale tím chci říct, že teda skutečná historiografie nemůže být, to je potom kronikářství, když je to psaní o minulosti. Druhá, ta obrácená strana je, která se tváří, jakože teda nás dnešní otázky, jak jsou kladeny, vůbec nezajímají, tak to je, jak to je zase aktualizace. Má to být něco mezi tím. To znamená psát o minulosti tak, jak se stala, samozřejmě, ale jako otázky, akcenty, plusy a minusy logicky patří současnosti. No tak tolik. Mluvíme o 19. století v mém věku. Už mám potíže s tím, aby řekl, že to bylo před minulé století, protože celý život, svůj plodný život, se mluví v minulém století a my se 19. tak mluví to v 20. století, kdy se prožil většinu života. Se to těžko psychologicky zvládá, ale je to marné. Je to před minulé století. Historici v posledních několika desetiletí někteří, to je takový zajímavý pohled, a dost jsem žil, rozlišují mezi krátkým 20. stoletím a dlouhým 19. stoletím. Proč to? Proč dlouhé 19. století? No, nějak se má za to, že to, ta doba jakoby relativního klidu před tím 20. století s tím vším,
co přišlo ze světovou válce, to byly válkami a takhle, že končila vlastně někdy v tom létě roku 1914, když vypukla válka. Že ta světová válka už patří k tomu další strašný věku 20. století. No a teda od roku 1900 by mělo být 20. století, ale že to období do roku 1914, ty to patří ještě do té doby jako Biedermajerů, prostě se relativního klidu a tak dále. No, tak proto dlouhé století od francouzské revoluce, to znamená 1789 do roku 1914. No a to 20. století by teda v tom případě bylo od roku 14, nebo spíš od roku 18, se to rozpadlo. No a do toho roku 89, protože to se ta Evropa, jak se vytvořila po první světové válce, hlavně po druhé světové válce, se nějakým způsobem rozpadla. Ale samozřejmě věřili o říčku s číslama, ale moje celoživotní zkušenost, co bych historik, pokud to věří, nepíšem odborné studie, úzké a tak a trošku nějaké přehledy nebo něco, tak vždycky největší hádka je o periodizaci. Periody dělat, to je prostě, tím se mnohé vyučuje. Já tam příklad, přirozená, taková pro české dějiny přirozená první mobilizace je 1914-1918, světová válka, vznik Československa a tak dále. No, v komunistickém období se začalo prosazovat, že teda to je rozhodující mezník, nejenom v dějinách, ale prostě ve všem, je velká říjnová světská revoluce v roce 1917. No, a teď, tak někteří to tak skutečně dělají to periodu 17, ale bylo to do těch českých dějin, když to vpasovávalo, tak to nedělalo k obrotu, že by ten 18. rok, jak vzniká ten československý stát, to je skutečně zásadní mezník. No tak se mezi tím třeba kolísalo a dělalo se podmezníky a tak dále. No, nebo ještě za času Husáka, když se psali dějiny do druhé světové války, no tak samozřejmě ten logický mezník byl teda osvobození nebo konec války, popravské povstání 1945, květen. No a Slováci začali s tím, že vlastně bylo důležitým mezníkem slovenské národní povstání, národně demokratické revoluce. No, jevil se na to samozřejmě jako strašná blbost, ale v zásadě to tady asi taky prostě s tím jako nešlo pracovat. No, ale nicméně prostě projevila se to politická tendence. Generálním tajemníkem byl Slovák, Husák, který jako se uplatnil, který patří mezi slovenský nacionalismus, zloby nesl na vrch, tak se teda zdůrazňovalo tady tohle. No. Jak Pražák v Praze, jak Husák v Praze, jak si dostává celostátní váhu, tak najednou trošku to zase od toho slovenského stanoviska pouštěl. Mám s tím určité osobní zkušenosti. Dobře, a to je jenom předmluva, jsme tedy v tom 19. století, které se považuje proti 20. století za klidné. No, dejme tomu, bylo tedy klidnější, to je možné říct, protože ta katastrofy takových rozměrů, jako byly obě světové války, se tam nekonaly. Taky teda holokaust. Ne, že by nebyly že by se nějaké zvěrstva nevyskytly, ale prostě takhle ideologicky podmíněné a takhle to nikoliv. Takže jako je to relativně klidné století, nicméně, jak se to vezme, taky knížky anglického historika vynikajícího Habsbauma
mluví o jim jako o století revolucí. No myslíš si teda jednak průmyslová revoluce, to je prostě skutečně naprosto zásadní záležitost, protože v první polovině 19. dlouho ještě teda přes polovinu 19. století byla Evropa v zásadě zemědělská, zemědělský světadíl pro svět. Průmysl existoval prakticky jenom v Anglii, kdy byl soustředěn větší průmysl než ve zbytku celého světa. Dejme tomu v polovině, ještě v polovině století. No, a na evropském kontinentě byla jediná výjimka, a to byla oblast Belgie, kde teda cosi takového bylo. Jináč ten vývoj průmysl se vyvíjel, byste byli daleko pomalejší. No ale co se dělo v druhé polovině 19. století, víme, zejména ten šílený rozvoj nebo strašná dynamika ekonomického rozvoje sjednoceného Německa, která svět obracela na ruby. Mluvíme o čem také o revolučním století proto, že tady byly politické revoluce. Jaká byla jejich podstata? To už se blížíme k tomu roku 1848. Tak do jisté míry pod vlivem současných událostí, ale toho si všimli historici už si možná, že jeden z důvodů, proč teda vlastně narůstalo napětí po tom, co ta Evropa se konzolidovala po porážce Napoleona, co Vídeňský kongres v roce 1815 Evropu nějakým způsobem uspořádal, sice v literatuře, zejména revolučně nezaměřené, se mluví o tom s opovržením určitým, o tom Vídeňském kongresu, ale nicméně, že později mnozí historici upozorňují na to, že třeba ve srovnání s Versajským mírem, který udržel rovnováhu něco 10-15 let, tak ten koncept, který vznikl Vídeňským kongresem, vydržel vlastně v určitém smyslu až do vypuknutí světové války. Samozřejmě, pokud nebereme takové jako revoluci, takové procesy, jako bylo sjednocení Německa a Itálie, které podstatně změnily poměry v Evropě. Ale nicméně, už v té první polovině 19. století se jako příčina uvádí značný populační vzestup. Možná, že je to taky aktuální, ale díky očkování a hygieně, prostě samozřejmě, že ta úmrtnost byla teda dále jako daleko větší. Ale proti předchozímu století, kdy skutečně v podstatě počet obyvatelstva téměř stagnoval, v celé polovině 19. století už dochází k populačnímu vzestupu a dochází k tomu, čemu se říká, že teoretik Malthus, přelidnění. Něco na tom je a je v tom taky poučený, že napětí prostě rostlo, že uspořádaná Evropa, jako cítili určité pnutí. V té době ani se nevyskytovala tak veliká migrace obyvatelstva. V té době předpoklady pro ní v rozvoji železniční sítě teprve vznikaly, ale přelidnění, zejména venkova, v těch zemích, kde ještě teda ta průmyslová revoluce se nerozvíjela v plném rozsahu, ale i v těch, tak vznikalo společenské pnutí.
samozřejmě na všechno může být různý rozdíl. Že napoleonské války skončily, to se může jevit jako skončilo, protože to byly ty obrovské přesuny vojska, kde Napoleon pochodoval od Egypta až do Moskvy, když tu takhle celé beru, kdy teda tento hrdina, jeho výsledek, jeho činnosti byl ten, že Francie měla populační deficit po celé, na rozdíl teda od těch jiných zemí, po celé 19. století, protože francouzští vojáci tedy vykráceli, ať už teda někde v Moskvě, na Berezíně, nebo v Lipsku, v bitvě u Lipska, nebo někde jinde. Tak to skončilo. Začal období tedy jaksi relativního klidu. V umění to byl ten Biedermeier, na který se dívala nejenom teda jaksi komunističtí kunsthistorici, ale všeobecně se dívala jako proti těm monumentálním uměním na jednou taková zaprděná domácnost, všechno útulné a malé, s opovržením. Už v nejméně 2 desetiletí je Biedermeier v kurzu. Najednou z toho jeví, že přeci jenom nejlepší tedy mít maličkou pěknou konvičku doma v teploučku, než pochodovat někde pod císařskými orly a pod velikou slávou. Takže Biedermeier se dožil jakési rehabilitace, no a s tím taky tím, musím o to zmínit, protože tady kolega se ptal na tom, jak jsme šli tady okolo tohle pomníku, kdo tam sedí na tom koni, to je František I. Ano? Což byl císař, který tyhle všechny války napoleonské prožil a který si zažil své, který si zažil sérii porážek, Napoleon vtáhl až do Vídně, no a nakonec to řešil tím způsobem, že představiteli mocnosti, jako z hlediska starých dynastií, nelegitimní, a nakonec, pokud to bereme, že Napoleon je následník francouzské revoluce, tak tam zabili Františkovi tetičku, to znamená Marie Antoaneta, tak mu dal dceru, Marie Luizu. Představme si, jak to teda daleko došlo. Prostě samé porážky, no a bankovní krach roku 1811, než už zapomenutý, a obrocenecké literatury o něm je, prostě kdy najednou během 3 dnů jsme měli v truhle 1/5 toho původního, no prostě katastrofa srovnatelná s minulou reformou komunistickou z roku 1953. No ale přesto přeze všechno tenhle porážený císař nakonec na posledních napoleonských válech vyšel jako vítěz. Protože sice se podílel na tažení proti Rusku po boku Napoleona, že musel, jo. No, ale dělal to tak opatrně pod vedením knížete Schwarzenberga, který to vede tak, že manévrovali v prostorech, kde se ruští vojáci nevyskytovali, no a zase se vrátili. No a pak, když to začalo, pak, když už se Rusové vraceli a Napoleon byl ohrožen, tak on ještě vyčkával, a kdo to teda nakonec vyhraje. No a v rozhodující bitvě u Lipska 1813, to už teda odhadl, buď to on, ale nebo spíš jeho ministr zahraničí, vysoce inteligentní, kníže Metternich, to odhadli. A u Lipska taky patří mezi hrdiny nejenom tedy kníže Schwarzenberg, ale taky, a musím říct, hlavně náčelník
jeho štábu, která byl podmaršálek Radecký. Známá postava z našich dějin, existuje taky spolek, který se ho snaží rehabilitovat, a hlavně ten pomník na Monostranském náměstí znovu postavit, je to těžko, je tam parkoviště. No, ale osoba z dějin to je, no, ale dobře, to se to vykládá, že kolega si myslel, že je to teda na tom obrázku, že je to náš Ferďáček, Ferdinand, buď to pátý, nebo první. Stejně je to takhle divné, říkám první nebo pátý, no, ale ono při všej úctě k dlouhým dejinám na Ruské říše, tak rakouští Habsburci byli stali v čele svaté říše římské národa německého. A ta nějak od údery Napoleona se rozsypala, takže 1904 se jako vzdál tady tohle císařství. No ale aby si nepřipadal hloubě. 1804, ne? Prosím? 1804, samozřejmě. A protože by si připadal hloubě, když by Napoleon byl císař, no, Nikolaj, ruský car byl císař, no, tak chtěl by taky císařem, tak si zavedli rakouské císařství. Takže rakouské císařství je vlastně od roku 1806. Takže je možný, takže s číslováním jsou problémy. Člověk se nesmí nechat zmást tím, že to je byl Ferdinand první, jednou Ferdinand pátý, ale ono to nejde dál do těch dějin, protože jsem se zabýval, jsem napsal knížku o Karlovi, kterému se říkal poslední císaře France Josefa. No a kolikátý byl? No Karel první, jako, ale kdyby ho brali, ale sám nevím, jestli to věděl, že jako král český by bylo asi těžko. Před ním byl Karel, to vidíte, Karel čtvrtý, číslování římské, to měl být Karel první, Karel druhý by byl Karel šestý, je to blázinec, dost veliký, to byl asi Karel třetí nejspíš. No. A tam se to bude jako Karel první skoro vždycky. Stejně jako Karel čtvrtý, je vždycky Karel čtvrtý. Nikoho nenapadne si vzpomenout, že to byl jako český, že na českém trůně nikdo jiný před ním s tím jménem nebyl. No, tak ten Ferdinand, to je samozřejmě osobnost, která se vždycky ztrácela v těch dějinách, jednak pro ty dvě dlouhé vlády, před ním Ferdinand první, František první, za ním ta neskutečně dlouhá doba Františka Josefa, 64 let byl na trůnu. No, to už se nevědělo, a mezi tím by teda ne tak krátkou dobu, tady ten Ferdinand první pátý, může se to vyřešit tím, co mu říká Ferdinand Dobrotivý, který ty příspěvky skutečně zasloužil svoji mimořádnou dobročinnost. Už jako následní trůnu s ním byly potíže, jak byl dostal nějaké peníze, tak to prostě někde rozdal. Když před Napoleonem utíkali v Košicích, ty peníze rozdával, no, to nešlo takhle, to měl na dvoře tatínka potíže, s tím potíže. No, ale tahle osoba měla asi před dvěma rokama výstavu na Pražském hradě, byla jako veliká výstava uměnovaná. No a to je souvisí s naším tématem, protože jeho titul taky jednu dobu zněl první konstituční císař rakouský, první ústavní císař rakouský. Jeho postava je spojena právě s určitým způsobem z revolucí 1848. V české paměti, no teďka už asi vůbec ne, ale jako dlouho byl vysoce pozitivně hodnocen, no
protože to byl taky poslední korunovaný český král. Jeho korunovace v roce 1836 to byla korunovace, se konaly, což je v českých dějinách úplně v Evropě výjimka, pořád v Praze a pořád v areálu Pražského hradu, už od 10. století. No. A tato série těch korunovací končí právě tady tímhle, protože ten jeho nástupce, František Josef, ten se už korunovat nedal, ačkoliv to několikrát slavnostně slíbil. Sliby se mají panovat. A to do jisté míry byla osa české politiky po druhé polovině 19. století. Staročeši i mladočeši prostě připomínali, nechám se korunovat českým králem. No, dneska se nám to nezdá, ale v podstatě českým králem, císař rakouský, král uherský, král český, král uherský se nechal korunovat. To znamená, že to bylo rozpůlení moci v té říši mezi teda, no, někdy se říká, no prostě zhruba řečeno, i když teda tady, to je další dobu, na západní části, že měli moc Němci, na východě Maďaři. Říkáme, pro tu západní část to neplatilo takhle úplně vždycky Němci. No ano, čím dál víc ano. A taky ta šlechta a tak dále. Ale nicméně prostě byl to dualismus, říše byla. Kdyby se prohlásil za českého krále, to by to vlastně znamenalo možná trialismus. Že by ta říše skládala se z těch jako historický konec konců docela přirozených částí. Vznikala, protože český stát se dostal pod Habsburskou nadvládu roku 1526. A tedy, tam byl Ferdinand I, ten z roku 1526, no tak to taky byl korunován. Tak, no a proti tomu se ostře postavili Němci, čeští. Ti prostě myšeli centralisticky, ti by českou zemi ne, jak si v první polovině 19. století ne, a v roce 1848, o kterém budeme jednat, taky to ještě takhle v plném rozsahu, ale začínalo, nedocházelo. Prostě to viděli, jsou příslušníci zemi koruny české a čest. Ale v druhé polovině 19. století prostě se už více dívali tedy na Berlín, než na Vídeň, ale rozhodně ne na Prahu. A konec konců doznačně měli část toho česko-německého rozporu od toho roku 1848 je teda Češi, historické státní právo, potom to císař slíbil tu korunovaci, tak legitimizováno a posvěceno i v rámci Habsburské říše. No a Němci tohle odmítali. Šlo to tak daleko, že potom těch později prostě v pohraničí nešlo vyvěsit červeno-bílou vlajku, což byla vlajka Čech. To znamená země, kde teda ti Němci taky žili. Takže a někdy je to až komické, že k jakým důsledkům to dochází. Já sám jsem se zabýval tím, napsal jsem tu knížku o Františkovi Tunovi, když to žitel země české, pro něj teda ten jako jazykově byl vlastně Němec, jo, ale nicméně jako český šlechtic, prostě to pro něj byla země, byla jednota. No. A teďka, když v roce 1813 byly oslavy výročí, kdy byl poražený jeden zbor Napoleonovy armády u Chlumce, vedle blízko Ústí nad Labem, tak Tůn měl problémy tam jet, protože v té době
jako už to brali, že vlastně, že on jde z Prahy, je to český místo, že to je země české, tak a rozhodně by tam jako se neobjevila ani jediná zemská vlajka, červeno-bílá. Je tam ještě mimochodem se s následníkem trůnu Karlem, takže to bylo obzvláště pikantní, že teda tady ti rakouští vysocí hodnostáři se obávali, neobávali se je do Prahy, nebo obávali se je do Teplic. Dopadlo to teda dobře, bez skandálu, ale bylo to tak riskantní, že o tom psali. Já to vysvětluji jenom proto, abych ukázal, že v tom roce 1848 už tady do značné míry vzniká ten zárodek toho rozdělení na země české, na tu českou oblast a na to, čemu se říkalo souhrnně Deutsch Böhmen, německé Čechy. A ten spor o to, jako o rozdělení kompetencí, jaká moc připadá krajům a jaká, to všechno začíná tady v tomhle roce. Dobře, ale abychom se, já mluvím o tom takhle obecně, spíš o tom významu, nechci jít do té fakticity k dění roku 1848, ale do jisté míry se k tomu vrátit musíme, když mluvíme o těch základech. Tak revoluce vypukla v celé Evropě v nějakým způsobem. Jak to šlo, ne, tak nejde, to začalo ve Francii, pak v Itálii, pak to přeskočilo i do Pruska, do Rakouska. No, ale abychom zůstali, kdybychom byli někde v roce 1847, tušili bychom, že přijde revoluce, těžko říct, ale náplň i v Rakousku tady už byla zcela zřetelná. Objevilo se několik vážných problémů, co se zvlášť oblíbou zdůrazňovali historici, jak si myslím, marxističky za komunismu, to byly nepokoje související se stavbou železnice, která vedla do Prahy, no a vznikly teda v roce 1844 nepokoje dělníků, které okrádali, tak stáli na Prahu a tady před Poříčskou branou se dělníci střetli se státní mocí. Profesor Poříčenský o tom psal, to jistě nebyla světodějná událost, ale nicméně svým způsobem ukazovalo, že takové události, jako je výstavba železnic, která konečně do Rakouska vtáhla, nejdřív to byla ta koňka mezi Budějovicema a Lincem, pak se teda stavila ta severní Ferdinandova dráha z Vídně, Brno směrem na sever do Haliče a taky tady se stavila už se ta další dráha, která měla vyjít do Prahy. Prostě železnice vtáhly slavnostně i do Rakouska, s tím taky samozřejmě početné nejenom železničáři, ale hlavně stavební dělníci. Železniční park znamená taky výrobu a tak dále. Tak i do starého Rakouska vznikalo něco, jako je průmyslová revoluce vedle těch textilek a tak dále. To byla taky železnice. Ale snad další příklad takového vážného otřesu stability říše, který si zmiňuji snad hlavně proto, že to taky má jakousi aktuální dimenzi, i když kterou si snad lidi neuvědomují. Tady byla Halič, největší korunní země,
která vznikla rozdělením Polska, které si rozdělila Řeč pospolita Polsko, dělení Polska troje, tak Haliči dostali to Rakousko, zatímco větší území, největší území získalo carské Rusko, že s Varšavou, no a Prusko získalo území z Poznaní. Tady byla teda ta Halič. No a jako ještě zbytek svobodného Polska zůstalo jakoby svobodné město Krakov. Je to nesmyslný, tam šlo k nepokojů. Rakouské jednotky tam zasáhly a proti tomu došlo k jakési spouře v Haliči, ale právě se o tom zmíním, že to jim, že kdo, člověk si to říká, v dějinách si věci nestrácejí a jaký třeba asi je ten a byl a je, možná, nebo bude, co já vím, poměr polsko-ukrajinský, protože Haliči bylo charakteristické, že teda politickou a ekonomickou moc měli převážně měla polská šlechta a Ukrajinci na tom byli velmi špatně. Ještě tam byli teda haličtí Židi, ale to je kapitola pro sebe. No, ten konflikt polsko-ukrajinský tam byl zřetelný a v tom roce 1846 vznikla jako představa mezi ukrajinským selským lidem, že císař podporuje Ukrajince proti spůrné polské šlechtě. No, takže se objevovaly země splanula a představitelé rakouských úřadů byli překvapeni, když tam chodili ukrajinští rolníci a nosili jim hlavy polských šlechticů a dobývali se, že dostanou odměnu. Přitom takhle to tam určitě ti Rakušani nemysleli. Jako, no ale samozřejmě v té rakouské politice ta myšlenka teda těm polským magnátům trošku přistřihnout křídílka tím, že se podpoří Ukrajinci. Tak, A kterým tohle bylo roce? 1846. Je to prostě jenom epizoda, ale charakteristická. A člověk si stačí, když čteme taky polskou literaturu Sinkiewicz, krví a železe, Sinkiewicze, no. To je prostě ty všechny události, o kterých se tam píše, že tady prostě hrdiny Poláci a tohle, to se odehrává prostoru Řeči pospolitej, to znamená od Baltu až k Černému moři, prostě území, většinou které teda jsme nazvali dneska Ukrajina, tak minulost to, a dneš vlastně ještě je ví, jako úplná minulost, jo? Ale ukazuju, jaký prostě kostlivci v těch dějinách jsou, a za jisté okolnosti já se už nedivím ničemu, co může ožít z minulosti. Dneska už je třeba, já nevím, máš rád půlky, máš rád ty pohanský psi. Jo, já asi před 15 lety jsem byl ve Vídni na jakési konferenci a tam jsem se dost bavil, když nějaký bulharský historik, byla to nějaká debata o změnách ve střední Evropě, no a ten tam začal tomu zděšenému publiku vykládat, nebo překvapenému, na ně zděšenému, že prostě bulhaři měli nějaké problémy s tureckou menšinou, jo? Tak začal prostě nějak utočit, že Evropa má zavřený oči a že Turecko sílí a takhle. No teda jsme se tomu smáli, no já neříkám, že dneska je to úplně jasný, ale najednou se ukazuje, prostě, že to úplně, prostě, ne, že by hrozila teda polský přepad, nebo turecký vpád
do střední Evropy, že by jako v roce 1683 tady Turci stanuli potřed Vídni. No, a český šlechtic Kaspar ze Sulevic by bránil Vídeň a Sobieský spěchal z Polska na pomoc. No to je historie, ale zejména v posledních letech se mi prostě zdá, že je všecko možné, že to prostě co už úplně jaksi neexistovalo v nějaké formě, těžko říct, může znovu ožít. A vůbec bych chtěl bych číst turecké děje, no to neumím turecky, jo, ale turecké učebnice dějepisu, jak se tam teda líčí expanze do střední Evropy a jak dobí porážka v Vídni a tak dále. No a nevím, tak nechci strašit. Berte to, co takhle říkám, jako že jsou to výplody frustrovaného historika, který teda vidí, že všechno je trošku, že ty dějiny jsou daleko míň, jako vdesených těma hlavníma ideama rozdělení světa. Ne, že by to všechno neexistovalo, ale najednou se úplně staré věci ožívají s překvapivou silou. Vždycky jsem věděl, já nevím, že Mohamedáni jsou sunniti a šíjiti. No, ale že by z toho mohla vzniknout sunnitko šíjitská válka, což je dneska absurd, snad to reálné jako válka Iránu se Saúdskou Arábií. To mě prostě nikdy nenapadlo, jak ta naše historie může být nechutně aktuální. Dobře. Aby jsme se tedy vrátili k té revoluci, jak teda zasahoval, možná k Františkovi Ferdinandovi Dobrotivém, který byl odepsán taky teda z jednoho důvodu, nejenom, že to je teda Biedermeier a že nic neudělá, ale teda hlavně teda jsou výrazy, že blbeček neschopný, našla by se to plná spousta těch kvalifikačních výroků o něm. Ale ani ne tak u Čechů, protože Češi ho měli co by posledního korunovaného císaře, který dožil v Praze, poté co jako se vzdal, musel za trůnu v prosinci 1848 a byl tedy velmi populární jako poslední český korunovaný král, ale jinak se to prostě takhle tyhle výroky o něm nesli. A i v habsburské rodině mě to bylo zakotvené, že byl naprosto neschopný a takhle. No, poslední době dochází k rehabilitaci rakouský historik Gerd Holler, původním povoláním lékař, se dal na historii a ono to má svůj půvab, protože na rozdíl od historiků, když začne studovat, co je v habsburské Homburgu v lékárně, jaké předpisy, tam jsou zachovány, co jsou jednotliví císařové a arcivévodové, jaké dostávali z dvorní lékárny léky. No, tato třeba studovat. No a samozřejmě, nelze brát všechno z toho, pro co něco říká, ale je to prostě pravda. Ten obraz toho naprosto neschopného individua se poněkud mění. Měl epilepsii, to je jedna věc. Druhá věc, možná, že to nebyla jenom epilepsie, protože bohužel, no tak jeho rodiče byli dvojnásobní příbuzní, řekl by dvojnásobní bratranci, to nemůžu rozebírat, jak to je. No, a otevřeně, to je jedna věc, kterou v těch dějinách jako těžko můžu pochopit, těžko chápu, nebo těžko. Přece se už vidělo, že příbuzenská
příbuzenské sňatky jsou nebezpečné. To znali to primitivní společnosti, už věděli v nějaké té vesnici, že si nesmíme vzít sestřený syn nebo strýčka. Všeobecně se to vědělo, snad byla podstata v tom, že se to vědělo. Nakonec jako církev to zakazovala, ale papež mohl udělit výjimku, dispens. A za to samozřejmě žádal politické výhody. To jsou dějiny plný, když dovolím nějakou tu sestřenici, třeba i druhého stupně si vzít nějakému panovníkovi. A za to teda něco žádal. Že teda na to nešli, a když měli tak špatné zkušenosti, to jako tak se tady tomu nevyhýbali, to plně nechápu, že přeci to znamenalo pro ten rod ohrožení. Ta mentalita mi není jasná. Tady to taky nějaké to postižení tady bylo, ale, a to ten Gerdroyer popsal, skutečně hrozilo, že ten Ferdinand skončí šíleně, protože s nějakou stupidní lékařství na počátku 19. století tam najdeme někdy na prosté pitomosti, čili jako vykopávky, někdy prostě ten a naopak jsou tam prostě moderní přístupy, no taky je to už období, kdy se používá očkování, prostě jaký moderní, jako rozumím. To tam bylo teda léky špatný nebo co? Ne, ale prvně vycházeli z toho, že je oslaben, takže musí být šetřen. Takže ho nosili třeba do schodů a nevím co všechno. No, a přišel ten nová císařovna, protože Ferdinand, otec František, byl čtyřikrát ženatý, a ta, myslím, že druhá žena, Marie Ludovika, ta jaksi zaplně byla rozumná, sehnala nějakého, vyhodila teda lékaře původní a dala ho vychovávat, ten muž se jmenoval Erzberg. No a ten vycházel z toho prostě zatížení. Gerdler říká, intuitivně to chápal moderně. No, a úspěchy byly fantastické. On přímo píše v ten četvrtý zprávy, že on dokázal za negramotně všechno, že by v průběhu asi 15 měsíců, že docílil to, co jo, jsou putníci za 5 let, takové všaké výrazy. No, říkám, že to nemusí brát vážně, ale uměl 5 řečí. Frančtinu, italštinu, rodnou němčinu, latinu, a také teda prý češtinu. I když samozřejmě nevím, jak ta čeština vypadá český, tak jsem teda hodně nikdy neviděl, ale francouzsky psal, italsky psal. Samozřejmě na korunovací, podle toho korunovačního řádu odpovídal česky, jo, to jo, ale to ještě není nic. Nevím, jak česky uměl, ale prý i česky, no ale to není všechno. V mnoha směrech třeba Franz Josef o technice neměl ani ponětí. Tenhle má sbírky technických předmětů. Dívali se na to, profesor Hlavačka se na to díval, který rozumí technice. A řekl, že je to prostě na úrovni. A já mám teda nůžný rukopis, ale si dívám na dopisy Ferdinanda, krásné písmo, úhledné, s příbuzným, co píše, ale hlavně ty dopisy jsou uspořádané. Jo? To je prostě logické dopisy inteligentního člověka. A po fyzické stránce, když to začínal, tak prý se hroutil, když slyšel někde nějaký výstřel vzdálený z děla nebo takhle. Pak teda účastnil se všech manévrů při původní, co byla ve Vídni v roce 1835 nebo 4
se aktivně podílel na záchranných pracech a hlavně tady ještě s tím otcem Františkem na koni jeli do Paříže. To mělo symbolický význam, že byl poražený Napoleon, to bylo v 1815. Tak se chtěli prezentovat jako vítězí nad Napoleonem. Trošku je to směšný, že, protože když by se někdo tak jako vítěz nad Napoleonem měl z Rakušanu jet, tak by to měl být teda Radecký nebo Schwarzenberg. No ale tak, dobře, panovníci, ano, to můžete říct. No ale představte si, jedna koni do Paříže to se vyžaduje jakousi námahu. No, a pak taky při těch všech ceremoniích, co bylo, třeba ta korunovace za českého krále samotná, korunovace jeho manželky zvláštní, co bylo s ním spojeno, návštěvy, přehlídka, návštěva výstavy v Klementinu, co byla českého průmyslu, ale něco všecko. On to tady tohle všechno přežil. Přitom mezi tím už ta cesta na korunovaci trvala asi 14 dní. Byli z Vídně, že přes Kremš, Valtice, do Brna, kde byly 3 dny. A pak jako dneska bych řekl po té svítarské silnici do Hradce Králové, taky na skvělý Řepčín v Kladrubech, no, a tak dále. Já vím, toto jeli asi v ně, jako, ale přeci jenom je to teda všechno fyzická zátěž, takovéhle cestování a ty ceremoniely, všechny to přitom byly. Tak prostě musel mít slušnou fyzickou výdrž a jako inteligenci. Samozřejmě jsou dobové zprávy první, když navštívil třeba Moskvu, tak car Nikolaj se zděsil, že v 1825, protože muž svaté aliance zrovna měl potlačil spouru dekabristů, a to tím způsobem, že teda nakonec střídal do těch sešikovaných v Petrohradě, do těch sešikovaných čtverců pěchoty z kanonů a takhle, tak prostě byl zvyklý na ruské drsné poměry. No, tak měl strach, je, že ten chudáček, ten to tam neudělá, ten má dost silnou pěst. No, ale už třeba ruský vyslanec Orlov psal docela překvapivě do Petrohradu, že je překvapen, jak korunní princ, jak je inteligentní, jak se orientuje. A podobné tvrzení máme celou řadu jiných, nebo tam byl, nebyl ministr ještě, ale dvorní komoru měl na starosti svobodný pán Kybek, což byl teda rozhodně vysoce inteligentní člověk. A ten taky píše o překvapivé inteligenci. Oni prostě čekají to nejhorší většinou, a když jim přijde do styku, tak zjistili teda, že to není tak špatné. No, tak samozřejmě, teď se hledali, nemůžu, třeba srovnání s jeho otcem. No, tak ten samozřejmě vládl dlouho, ale nicméně, zejména ty poslední, po těch napoleonských válech, prostě on skutečně se stál brzdou říše. On měl teda strach z toho všeho, byl úzkostlivý, to znamená nepodepisoval. I na Metternicha, který teda taky měl strach z té revoluce, jo, svatou alianci. A když někde něco se takhle hejblo, třeba v Itálii, tak tam poslal vojáky a rázně si došlápl na nějaké nepokoje na německých univerzitách. Ale nicméně viděl, že ta říše musí mít nějakou dynamiku. No, a on mu to císař František nepodepisoval ty věci, protože si to rozmyslí a nechává takhle. Takže tu říši skutečně prokazatelně brzdil, ani když ho celý, ta ostavu železnic,
A mě prostě obaví, no, z těch stavebních dělníků, to, co bude, no. A teď přišel ten Fred, ten to aspoň nebrzdil. Ten to všecko ochotně podpisoval. Samozřejmě, že to tak říct, že to, že se za jeho vlády stavěly ty železnice, že to byla jeho zásluha, ale aspoň to nebrzdil. A s jeho jménem taky spojeno založení Rakouské akademie věd. A co váží víc, ten text k tomu, který to odůvodňuje, ten vypadá osobně, že to dělal on sám, a že tam skutečně pro tu vědu a pro tohle, že měl pochopení. Tak obecně určitě by to nebylo on, kdo by se, že on to bylo vyřešený, takže oni se domnívat, František, že na to Ferdinand nestačí. To byl na státní konference, kde byl Metternich, kde byl teda jeden arcivévoda, nebo dva arcivévodové, jeden teda bratr Ferdinanda mladší, jeden strýc. No a vedle toho Metternicha tam byl taky Kolovrat, který byl ta rival Metternichův. No, tak, takový ty žabomyší války se tady odehrávaly. Do jisté míry, jak si oslabovali tu říši. Někteří autoři se snažili najít, jestli teda ten Ferdinand, asi Metternicha rád neměl, že by mu nějak jako přímo čelit, do revoluce to říct nelze. Ale nicméně nějak tuhle funkci plnil. Není jasné, jak vstupoval do dějin, ale vstoupil rád rozhodně do dějin právě v tom roce 1848. Protože když ta revoluce teda vtrhla taky do Vídně, tak hlavně co se stalo to, že začali, no to má svou dynamiku, začali nepokoje, protože staví se bouři, chtěli něco víc, viděli, co se děje teda ve Francii a tak dále. No, do toho přišli studenti a teď ve Vídni samozřejmě Vídeň byla daleko větší než Praha, byla půlmilionová, byly nějaké nepokoje, dáte se bouři, co dělat. No, už to bylo neúnosné, ale Metternich se zdál, prostě půl století stál v čele říše, vlastně řídili v podstatě, tak nikdo si netroufl. Navrhovali někteří prostě nasadit vojsko. No a to je ten historický, aspoň tímhle vstoupil do dějin určitě, že řekl, nenechám do svého lidu střílet. No a další byl to on, kdo teda toho Metternicha vyzval k tomu, aby podal demisi. Tak rakouský historik Benedikt říká, že tak podívejte, nakonec ten, který byl označován za krtena, za hlupáka a takhle, se zbavil toho, který tady těch 50 let brzdil a takhle, to taky zjednodušený, ne každý to tak soudí, má své obhájce, z nich nejprominentnější je bývalý americký minister zahraničí Kissinger, který napsal knihu, samozřejmě jaký politicky zaměřenou, ale jak si chválíme ten jeho systém, co dělal, že zaručoval svobodu, ne, svobodu, bezpečnost Evropě. No. Tak samozřejmě, když tu dál Kissinger, tak to bylo určitě souvislost tak jak si, s mezinárodní politikou a to teda nějakou tu politiku stability. Ani něco takového jeho funkci ministra zahraničí zaručit. Ale nicméně obhajoba Metternicha se tady našla. Ale obecně teda byl považován, zejména v těch posledních desetiletích za můru. A fakt je, že kdyby teda nepodal demisi, tak by ta občanská válka, která nakonec stejně se v té Vídni projevila a vypukla už teda daleko dřív, Císař to udělal, Vídeňáci to věděli, přestal se podepisovat jako císař boží milosti a podepisoval se konstituční císař. No a ve Vídni byl, zejména ty první dny, vysoce populární, vítali ho,
mě z toho radost. A samozřejmě, jak to tak v těch revolucích bývá, tak mají svoji dynamiku. My prostě naším světem je revoluce v Praze, ale samozřejmě to je... Tady prostě musíme uvědomit jednu věc, že to, co se dělo s Rakouskem v tom roce 1848, to je prostě obrovská škála, co se v té veliké říši dělo. Bylo to jádro říše Vídeň. Tam probíhala jakási teda revoluce. Pak teda, mimo to teda, byla revoluce, můžu to tak nazvat, v Itálii, kde to ovšem nabralo charakter, že se do toho Sardinské království, jako chtělo sjednotit Itálii, zasáhlo, takže to byl jako ten národní charakter, no a tam bojoval teda Radecký. Takže to byla prostě úplně samostatná entita Radeckého vojska, bojovala v Itálii proti italské revoluci za rakouské zájmy. No, další bojové pole, které se odehrávalo, byly Uhry samotné. Mělo to svoji dynamiku, ale začali teda se postupně tedy dožadovat většího podílu na moci. A to tam bylo už ke konci roku 1848 a pak v roce 1849 to nabylo podobu přímo otevřené války. Takže tady bylo další bojiště, Uhry. Jednu dobu dokonce ty Uhry maďarské jednotky stály kousek od Vídně. Takže revoluce, dvě fronty, no a teď do toho ještě přijde Praha, což je teda menší bojiště. To jsou ty známé události, to první politické shromáždění údajně v českých novodobých dějinách ve Svatovaclavských lázních 11. března 1848, kde vznikly ty první požadavky politické. Posílali se, byl to zatím ten lojální, posílali se delegace do Vídně. První, potom druhá, no a zejména ta druhá, kdy teda císař Ferdinand vyhověl, je to kabinetní tisařů listy z tého dubna, který vlastně Čechům vyhověl v tom smyslu, že by veškerá hlavní moc spočívala na zemském českém sněmu, tak tomu se říkalo taky Divý česká charta. Další věc, kterou teda císař slíbil a která byla měla být závazná i pro jeho následníka, a která nikdy nebyla splněna. Někdy dělali potom, to byl jeden z dalších nesplněných slibů Františka Josefa, a byl to slib podepsaný tím konstitučním císařem Ferdinandem, nebo králem taky, Ferdinandem prvním pátým. No, teď aby to bylo složitější, tak ve Vídni ta revoluce měla svoji dynamiku, došlo k útokům. Nebudu se zabývat tady tou povahou, ale rozhodně ty události byly daleko ještě bouřivější, než byly v Praze. A nakonec císař s dvorem prchá z Vídně na Kočáre. Psychologicky to vypadá asi tak, že si vzpomněli na osud Marie Antoinety, která se taky snažila s Ludvíkem 16. prchnout, které chytlí a skončili na popravišti. Takže mám to, já to trošku budí ten dojem, že tohle strašidlo toho, co se děje ve Vídni, ale to bylo skutečně jaksi dost ostré, vedlo k tomu útěku. Historici, jedni říkají, že to Ferdinandovi nikdo neřekl, že mu to řekli ještě na té prohlídce, a že se mu to nelíbilo, že byl vlastně proti jeho vůli,
Gruzi říkají, že teda skluví, že potom zase, že si nechtějí vrátit do Vídně. No to se těžko dokáže. Nicméně, aby teda byla ta situace docela Vídeň, tam je jakási vláda, která se snaží o jakési reformy, probíhá tam revoluce, vzniká tam jakési druhé mocenské centrum. O těch bojištích proti Maďarům, proti Uhrách jsem mluvil. Další bojiště, to je to severní Itálie, kde bojuje ten Radecký. A teď vzniká ještě další centrum v Innsbrucku, kde se usídne císař se ženou s úzkou skupinou pro dvora. Podařilo se mi dostat do ruky fantastické vzpomínky v Děčíně, co bylo žení v archivu, kdy Leftun vzpomíná, jak oni byli, že tři bratři, Tunové tady v Děčíně teda, který vzpomíná, že jel do toho Innsbrucku a jeli s Riegerem, Františkem Vladislavem Riegerem, který teda jako už hrál v tom českém národním hnutí značnou roli. No, tam říká, no, tady se pekly usudy, potkali tam třeba Bána Ilačiče, což byl jednak Chorvat, teda důstojník, generál, který ale teda v těch Uhrách bojoval proti Maďarům ve jménu císaře. On je to krásný blázinec, to si říká vtip. Tak, proti sobě bojují vojska rakouského císaře, proti němu stojí, jemu po boku stojí Chorvat, vlastně důstojník, který si je podřízený chorvatskému králi, ten je také bojují proti uherskému králi. No ale to je všechno jedna osoba. Všechno byl Ferdinand Dobrotin, protože byl to tedy uherský král, i když to byla rekrací revoluce, měl funkci jako hrál královskou funkci v Chorvatsku, no a byl taky rakouský císař. Tak představte si tady tenhle veškerý zmatek, třeba ten Ben Jelačič, jak si jednu dobu usadili z té funkce velitele, to byly nebyly jenom chorvatské jednotky. Tady existovali v boji proti Turku takzvaná hranice. To znamená, v tom 17. a 17. století z těch uprchlých Srbů a Chorvatů, ti byli usazováni, ti uprchli před Turkama na území rakouské, ti byli usazováni na hranicích, dostali prostě pozemky a vesnice, nebyli zdaněni, ale museli sloužit, dělat vojenskou službu proti Turku. Takže existovala takzvaná, dobří vojáci. A tihle teda, jako když jim Maďaři odmítli Chorvatům jakékoliv ústupky jednotné uherské království, no tak se konec konců podobně jako Češi opřeli zraky spíš k Vídni proti Budapešti. No a u toho Jelačiče velel, je to Bahán, tak táhl nakonec proti Maďarům a konec konců byli to nakonec vojáci, kteří zachránili monarchii. Důstojníci nosili rakouští tedy šavle s nápisem Wir, což německy je my, ale tady to znamená, že to mělo znamenat Wittischgrätz i Jelačič, protože německy je Radecký, Wir. Tak to jsou naše šavle, my jsme zachránili tu monarchii, tohle tři vojska. Ale to má celé složitou dynamiku,
A já o tom, Salzburku, kde měl, o Innsbrucku, kde Ferdinand sídlil, mluvím proto, že jsou vzpomínky, které napsal Wicker o tom. Přišel a on se tam snažil přimět ve spolupráci s rabitem Thunem, přemluvící se, aby dal povolil teda zvolání zemského sněmu v Čechách. Prostě měli tu myšlenku, že jako by se ty Čechy proti té revoluční dní měli trošku směrem té federalizaci. Ferdinand to podepsal, no, Rieger s tím se pěchá do Prahy, a ta scénu, kterou popisuje, to je prostě úžasný pro ten zmatek, co se teda v Rakousku děl. On teda přijel a ve Vídni, v Praze byl to sotonušní povstání. 12. tři týden trvaly ty zmatky tam. O tom se teda ještě zmíníme. No, to znamená, všechny hradby byly obsazeny vojskem. Bylo zakázané zvenkové tam a dovnitř. No, přišel Rieger těm hradbám. Tam nějaký voják, nechal ustupte nebo budu střílet, něco takového. A on hulákal, že jo, Rieger, pravil má, ještě že mám silný hlas. Říkal jsem jdu, mám císařův list, jdu to vyřídit do Prahy. Musí být velitícímu generálovi, to je Windischkreis, voják, co viděl houby. Ti vojáci to byli dílem z Haliče, dílem Poláci, nějaký Češi, nějaký čeští Němci, jak byla tam monarchie združena, a většinou asi programotní nebo negramotní. Takže střílená tak konec, přeci jenom povolali nějaký důstojníka, který mu došlo, že když má teda pán císařův list, že by ho měl pustit, tak ho pustil. No. Pochodoval na staroměstskou radnici, kde tomu se i s odstupem těžko rozumí, jak se to lidi vyznali. Tam už byl teda ten Windischkreis, který to povstání potlačoval. Prostě v podstatě jako pražské povstání. Prostě podstata toho je, že Praze narůstalo napětí mezi tou posádkou, Windischkreis očividně spíš provokoval, aby to nějakému tomu povstání šlo. Rozvědky slovanské sítě, který by komnátem rozpustil. No a po mši na svaté na Václavském náměstí, ten dav se střetl u vojenského velitelství, to tam někde za Prašnou branou, směrem na Celetnou. Tam to došlo k nějakému střetu, kdo to teda přesně zavinil, to se neví, ale prostě je očividný, že ten Windischkreis na to jenom čekal, aby teda odhodit jenom povstalcům, proti davům, co říkají Národní gardy, jako ve Vídni a takhle, studentská legie, takhle se to vytvářelo, proti tomu zasáhnout. A teď samozřejmě se to podařilo, ty boje, ty možná znáte z obrázku, barikáda Mostecké věži. V podstatě se snažil ty hlavní komunikace ovládnout, to znamená o té Pražné brány, po příkopech, přes národní třídu, teda nejde Ferdinand a tak dále, a k řetězovému mostu, to je most Legií a tak dále. Na druhé straně teda po Václaváku na vrchu. No dobře, nějakým způsobem vládnout a pak teda z té malé, i na malé straně byly barikády, bylo jich asi 500, smyslí prý měl asi jenom 10, když se postavili barikáda, nikdo to nemá vojenskou zkušenost, nikdo je v zákonu, tak to nehrálo. No, dobře, ale jináč teda profesor Polišenský, to nikdo nevěděl, ale ten teda
skutečně prošel matriky, jednoduchý musel být hrozná práce, ačkoliv on je sám na 17, na 18 století. A napsal knížku, která Revoluce a kontrrevoluce v Rakousku 1848, která je způsobem pozoruhodná. A co teda udělal, on vždycky Polišenský byl výborný na archiv, když se v tom vyznal, a prošel teda matriky po těch jednotlivých pražských čtvrtí a podařil se mu udělat, zjistit teda, kolik bylo těch obětí a jaký byl složený, jak dopadl. Myslím, že to číslo bych neřekl z paměti, ale padlo jich asi 47 vojáků. Ne, obětí bylo 47 vojáků, ještě méně. Jo. Z obsa pražských matric, jakým souhlasí s údajem, podle kterého si boje v Praze vydělají 43 mrtvých a asi 63 raněných. No, největší ztráty byly vojska, nějaký major Miller, von Miller, padl u Pechsteinu, tam byla nějaká dobře bráněná barikáda. Jinak je skutečně těžko přehledně, centrum tvořilo teda Clementinum, kde ti studenti, samozřejmě bojové zkušenosti neměli, teď to bylo ještě kombinované tím, že zajali hrabitel Vatuna přes výzvy Palackého a Rígera, aby ho propustili, nakonec ho propustili a tak dále. No. A teďka ještě tak té radnici, tak tam je teda Vyškrec, po něm vlastně do značné míry vídecká vláda chtěla, aby podal demisi, byli tam dva komisaři vídecké vlády. Teď teda tam přišel ten František, že Ladislav Rieger, no a samozřejmě ten jako váhal, no a pak teda určitý okamžik, kdy prostě neposlechl, dokonce Vyškrec vlastně v jistý okamžik dělal jakoby spolu uči Vídně, že ono to bylo složité, že kdo je teda legitimní, kdo má dávat rozkazy. No a ovládl moc armáda v Praze. Takže z hlediska vývoje v celém Rakousku se Vídeň, Praha, stala potom centrem, říká se tomu kontrarevoluce, protože potom odtud teda táhl Vyškrec na Vídeň a obsadil ji. Tam to že taky bylo svůj vývoj, protože Ferdinand se z Innsbrucku vrátil do Vídně, tam se snažil jako konstitucní císař zvládnout, no když teda dav napadl ministerstvo války, nebo velitelství, zabili ministra války, starého pana Latura, tak odešel, ale odešel jináč, ne tak jako když utekl s kočárem, ale odešel pod ochranu armády, celá brigáda ho provázela, dělá. Kam šel, bylo to už trošku ten výružný potext, že těma ulicema kráčely jednotky, utekli Kremš, Pohořelice, Židlochovice, tam přespali, no, a pak teda po té olomoucké cestě až přes Holubice až do Olomouce, kde ten císařský dvůr zůstal asi taky rok. A o kousek dál, v Kroměříži, zasedali ti poslanci, kteří uprchli z Vídně před revolucí. A kroměřížský sněm, o něm se soudí historik Otto Urban, která už umřel, ale dobrý historik, ale není jenom on, že tam možná mohly vzniknout základy Nového Rakouska. Nakonec ovšem došlo tam k jiným událostem, z nich asi z hlediska dalšího vývoje bylo nejvýznamnější to, že Ferdinand byl donucen podat jako rezignovat. Profesor Polišenský našel, že Lobkovic udělal pomočníka
císaři Ferdinandovi a do jisté míry ho prostě kontrolovala, jako armáda ho kontrolovala. A už na zimě 20. listopadu byl připraven, to Polštinský našel těch nějaký převrat a nakonec nebyl. Měl skutečně konspirovaný heslo nějaké proto. A pak to teda proběhlo, ale nenásilně tedy. Ferdinand proti mě se tedy nebránil, ale slavně, nicméně prostě podal jaksi rezignaci. Z hlediska legitimitou je to na pováženou, protože ten řád Habsburského rodu z roku 1837, který byl přijatý asi proto, že teda se od Ferdinanda neočekávali děti, tak byl ten přijat v roku 1837. No, tak tam byl s něčím takovým, jako je rezignace císaře, se nepočítal, ale došlo k tomu. A samozřejmě tady je každý historik je v rozpacích. Že? Rozhodně je to bez začátek toho, čemu by marxisti řekli kontrarevoluce. To znamená, Windischkreuz táhl na Vídeň do Bílí, a to teda bylo jinak než pražské povstání, protože tam se odhaduje počet těch mrtvých na 5 000 civilistů, 2 000 vojáků. Tak to už byly nějaké boje. No. Je to zvláštní, protože máme v paměti Vídeň, vojáci věrní a tak, obyvatelé věrní a takhle. Jenže to je i historicky za to, dejme tomu jádro Vídně. Ale prostě bylo to velkoměsto už teda dobově a ty předměstí, to tam skutečně teda ta stavba těch železnic, stavební ruch, tam bylo hodně toho těch no, proletariátů, nebo jak se to nazve. A řemeslníků, nespokojenosti je dost velké, takže přitom tam teda zahrát taky zahraniční roli, protože třeba tu obranu bránil Josef Bem, což byl polský důstojník, který měl zkušenosti vojenské. Ty prsty v tom měli, o té záležitosti jsem se ještě vlastně ani nezmínil, že jo, protože pořád mluvím o Rakousku, ale nemluvím, že to pořád nějak souviselo s Německem, že ve Frankfurtu se zasedal s ním, který se snažil nějak to Německo sjednocovat a Rakousko do toho zahrnout. Proti tomu psal Palacký ten jeho známý dopis, který to odmítl, že jsme Češi a Slovani, že nepatříme do Německa, to je to jeho známý. To bylo pro rakouské, kdyby Rakousko nebylo, který by se mohl vytvořit a tak dále. No, tak to hrál roli i taky ve Vídni. Tam byl taky zástupce frankfurtského sněmu, který ho potom Windischkreuz popravil. Takže je to všechno složité. No, a přitom ten Windischkreuz, který to teda potlačil, tady tohle, no, tak on je asi autorem, ten šířil do světa, jak říká, píše Poličenský stupidní tézy, že to bylo slovanské spiknutí, které chtěla povražit Němce. Takže tady v roce 1848 ten antagonist, než by v dějinách česko-německý rozpor v nějaké formě nebyl, ale moderní rozpor, rozdílný pohled, který na poměr k Německu a na jednotu zemí koruny české, se měl tady v roce 1848 a souvisí to samozřejmě s postojem k tomu sjednocovanému Německu, k tomu teda, jestli je taky rakousko-německý stát, nebo není, kam patří. To tady všechno máme. V té době teda Windischkreuz tu revoluci potlačil a pak pokračoval boj v Uhrách, kde Windischkreuz, který se neprojevil už tak zdatným bojovníkem a nakonec musel porazit, aby jí porazil ty uherské jednotky, tam možná za pomoci Jelačiče musel poznat ruské jednotky. Tak je to celé zvláštní.
ale nicméně jednotky carského Ruska zachraňovaly stabilitu Habsburské říše. A součástí teda zachovávání té stability, taky takhle to může brát, prostě bral se to tak, že Ferdinand tuhle stabilitu zajistit nemůže. Už možná, že ani by nešlo tolik jenom o ty jeho osobní vlastnosti, že on by asi na někoho střílet nenechal, ale taky to souvisí s tím, že on byl hrdý na to, že je konstituční císař, ústavní císař. On to podepisoval jako teda, se podepisoval jako ústavní císař. S ním byla spojena ty nejdůležitější sociálně politického hlediska nejdůležitější událost bylo zrušení roboty. Tam je podpis Ferdinandův. To nebylo, to nebylo zrušení, to nešlo. Některé věci nejdou vrátit ani, když se o to snaží. Ale jináč třeba ten kabinetní list Čechům, no tak to prostě bylo jako nepřijatelné pro centralizační Vídeň, zemský sněm, že by se tady a tak dále. Takže z tohoto hlediska teda prostě přišel, čekalo se také na plnoletost Františka Josefa, který v srpnu dosáhl těch 18 let. No a ten teda nastoupil jako ten muž, jenž měl normalizovat. Normalizoval, kromě říšských sněm byl rozpuštěn, ústava byla oktrojovaná, nakonec i ta potom byla zrušená. A když by měl říct další jméno, které teda souvisí s touhle normalizací, znovu opakuju, sám jsem rozdvojený, protože na jedné straně prostě zkusit se to může brát tak, jako že tady byly zrušeny zárodky toho, že by z toho Rakouska se stavil moderní demokratický stát nebo něco takového federalizaci. Na druhé straně je to možné brát takhle, že kdyby nepřišla tvrdá ruka, tak se to teda všechno rozpadne a rozeberou si to Maďaři. A snad teda rodiči se německá říše nebo takhle. To je prostě, to do jisté míry záleží na tom, na postoji toho historika, který nikdy nevím vlastně, jak by to dopadlo. Ta skutečnost je prostě mnohoznačná. Ale nicméně je prostě jasné, že nastoupila jako tvrdá. Potom František Josef je později jako moudrý stařec a takhle, to je možné. A teda byl 18 letý mladík. A jako píše své matce, potom, když už nastolí absolutismus, Rakousko má jednoho pána a takhle, snaží se to všechno jako potlačit. Maďary porazí, ale samozřejmě za cenu přímého ruského zásahu. I to je svým způsobem nepováženou. No a když se podíváme dál, tak konec konců německou politiku prohraje, nemyslím jenom válku, ale i teda ti proklínaní Maďaři. Když si to jenom představíme, když potom byly to rozdělení moci k dualismu, no, a minister zahraničí je muž, který byl v roce 1849 odsouzený k trestu smrti jako velezrádce, Julius Andráši, tak v čele říše stojí velezrádci, kteří se podíleli na sesazení habsburského rodu, protože ten byl Maďary proveden přes 1849. Takže rok 1849 končí. Takhle asi všichni budeme znát, jak si Havíčkův osud a osud, jak si Češi, že teda v té nakonec už byli zkrátka, přišel tady ten absolutický řád. Na druhé straně
a je to pravda, ono to tak už, aspoň většinou bývá, ty dějiny nejde obrátit úplně. Když přišel ten absolutismus, říkal jsem mu Bachův, důchodem Alexander Bach, byl to jistě revolucionář v roce 1848, pak teda normalizoval jako ministr. Ale ten absolutismus přeci jenom byl jinačí. To byl prostě v té době skutečně, dejme tomu do roku 1848, by vedla takzvaná prostě vlastně státní moc, výkon státní moci spočíval na vrchnostech patrimoniální správa. Ano. To už bylo zrušené, protože stát se posiluje, i tady mašinérie, okresní hejtmanství a ta prostě modernější politická správa, že ten Bachův absolutismus je teda přeci nominačí, modernější a celá řada těch opatření, která byla provedena, trvala dlouho. Některá přežila dokonce i vítězný únor v roce 1948. A já nevím, jestli do dneška něco v té naší ústavě z tohohle existuje, už asi ne, ale hodně dlouho to existovalo, protože v tomhle období, které jaksi je tak nepříjemné pro český národ, pro českou politiku, se přeci jenom rodili tedy jako moderní politická správa Rakousko, jako moderní stát. Takže ten pohled na to může být různý. Řekl bych, nejsem schopen to nijak zhrnout a koneckonc do značné míry ten výklad, který provádí, odráží i to, kolikrát jsem se na to teda, rozhodně jsem to měl úplně jiným pohledem než před 10 lety a jiným pohledem před 20 lety, ale myslím, že to není chyba, že prostě původ historie překrucovat se nesmí nic, ale podívat se na to, co se událo jinýma očima, to je pochopitelné a odůvodněné. Tak děkuji. Já panu docentovi děkuji za přednášku. Máte nějaký dotazy? No já nějaký dotazy mít budu. Prosím tě, první dotaz je, na jakém základě ta carská armáda poskytla pomoc, pomoc teda monarchii. Protože ono se na tom vzpomínalo potom v souvislosti Maďarii v roce 1956. Tak to je první dotaz a s dalšíma přijdu. No, tak právně by se asi těžko našla klauzule ve smlouvě, no, ale existovalo cosi jako svatá aliance a tady máme vynikající teda záležitost. Už v březnu 1848 hrabě Friedrich Thun byl vyslán jako vyslanec do Štokholmu. A zároveň měl instrukci, a to je uložený v archivu v Děčíně, aby se stavil, to prostě bylo copak Švédsko, nějakou roli, že se má stavit u cara a vysvětlit situaci. Že car byl prostě znepokojen, ten jako chtěl držet tu svatou alianci, je známý, že už v roce 1830, když byl jako revoluce v Orleánský ve Francii, tak pánové, ve Francii revoluce, sedlejte koně. No, nesedlali potom koně, ale pořád měli teda tu obavu, aby se ten systém té evropské rovnováhy nezhroutil. Tak samozřejmě v roce 1848 byla revoluce v Paříži a teďka ještě v Rakousku a ještě v Prusku. Na Prusku bylo ještě víc naštvený, protože tam pruský král jakoby před tou revolucí kapituloval a tak dále. No, tak v hlavě pořád měl tu myšlenku, že by teda se nějak bylo zakročit na druhé straně.
Ono to Rusko, které skutečně bylo dominantní v roce 1815, prostě se pořád jakoby slábl relativně. Už v té době je to vidět, že si prostě netroufalo tak, ale ještě nejhorší to bylo, protože na Krymské válce 1853-1856, jednou jsem prostě ukázal, že to Rusko, které bylo tak silné v průběhu toho 19. století, nějaký způsob zaostává. Ale nicméně pořád v tom roce 1848 to ještě měli jako strašné obavy a bral to jako dynastickou solidaritu, že by teda zakročil, kdyby. No. A zakročil, když teda ty Maďaři dělají revoluci, tak stačila prostě jenom jako nezabývali se tím, jako v moderní době, jak my bádáme v tom roce 1968, co ten Bílak napsal, nebo něco takového, tak to tehda, já myslím, nemyslím, že by to v březnu 1848 to, no, nežádal Friedrich Thun, ať přijdou ty vojska, ale ta žádost asi přišla až po, určitě to musel císař přímo sám požádat o tu pomoc. A je to možný, protože on byl, že car Cynarusko, František Josef Cynarusko potrpěl, dostal od cara vyznamenání, ještě jako korunní princ, vyjel nějak radě do nějakého hořícího maďarského města, nevím přesně, jak se to město jmenovalo, šel byl radecky zděšen, že by mu tam korunního prince zabili, že to. No, ale ten byl na to hrdý, na caro by to imponovalo a poslal mu to na nějaký řád, který si František Josef si ho strašně ten řád vážil. A dokonce v roce 1914, když vypukla válka, takže byl strašně trpěl, když to ten řád musel odložit, no, protože zřejmě tak nějak celou svojí mentalitou mu to spojenství s tím Ruskem bylo jako dojště měli sympatičtější než s nějakým Bismarckem a Německem. No, ale no, tak dopadlo to všechno jinak. No. Tak řekl bych, není to tak, že by po tomu byl suverénní panovník, tak jestli teda mu Jak to přesně proběhlo, to jednání, to nevím, jo, ale to, nějak se... Ještě mám několik dotazů. Pokud se týče, všude se používá termín Bakův absolutismus, ale když se stal ministerským předsedou Schwarzenberg přece. No ano, to je pravda. Ano, a ten zaváděl, velmi ostrý opatření, zejména vůči Maďarům. To je pravda, to byl prostě železný muž. No. On to strašně předčasně umřel. No. A on teda byl olomoucké ponížení, když byl střetnutí s Pruskem, že by tvrdě proti Prusku vystoupil. No to byl tvrdý muž a dosti dobrodružnou historii, že už to přesně policecky nejde popisuje. Byl v Londýně a nějakou před senzační milostní aféry, že, jako, ve Vídni, no. Pak se vrátil, taky samozřejmě tě dám tady strašně plno. A je to pravda, že ta železná pěst se spojuje především s ním, protože nakonec byl to vysoký taký aristokrat, dva voják taky, funkci. Ty a Radecký se nepodílel nějak na likvidaci vídeňského povstání? Ne, vůbec. Vůbec. Radecký ten skutečně nějak si držel tu Itálii, to je prostě úplný protiklad Windischkrétze, který teda
ten ultrakonzervativní, který teda nejdřív potlačil tu Prahu, pak Vídeň, no a pak, jak se ukazuje i to otažení proti Maďarům, tak normální válku jako neuměl, zatímco Radecký prostě byl vynikající voják a o jeho v politických intervencích skoro nic není známý. A při těch všech setkáních, nebylo, co měli, tak on skoro nikdy si, protože on byl poradce Itálii, jakoby. A ani v té Itálii byl, jak si politicky nebyl ten nejprůrazný, nějak jako dělal tu vojenskou stránku, ale jak si nebyl. Toto případ, to jako, to nepatří mezi ty politické, nebyl to pravým slova smyslu politický generál, no. Ale byl to zřejmě nejlepší teda z těch generálů, co tady byli, no. Ještě dvě věci, teda jedno konstatování, pak jsem někde četl, jenom jestli to, pak se říká, že nakonec Habsburkům zůstali věrní v tom roce 48, akorát ty Horáci, proto skončili v Habsburku, jo. No tak. No ne, to jsem někde četl. No tak tyhle, prostě ty alpský strašně zaostalý země, ty skutečně byly nejvěrnější. A to je pro ty Habsburky, oni, když tam byli Francouzi, tak oni vedli prostě spouru proti Francouzům. A co je teda charakteristicky pro toho Františka, jakci přeceňovaného, ten to prostě, ačkoliv to byla vlastně spoura v jeho prospěch, ano, prostě, no, tak to nesnášel. On prostě měl takovou hrůzu se z nějaké iniciativy, no, nějaké, i když to byli ti stále věrní, ti, že prostě ani, když toho András Höfl se jmenoval ten, vůdce těch zbouřenců v Tyrolích, že ho popravili, tak jak si Francouzi teda, tak nepodnikl žádnou akci, ani se nepokusil ho zachránit nebo něco, no to... On snad ještě končil na popravišti, ať je můj dobrý císař František, no, jasně. A František zakázal vůbec o tom se no to bylo... zmiňovat, jo? No, že někdo umírá, s tou, jo, je to v Tarlem teda, jo, ten Tarlem Napoleonovi. No, jo, poslední věc, už se nebudu ptát, ty jsi mluvil 1841, to vůbec nevím o nějakým bankrotu. Bylo to 1811. Jo, 1811, jo. 1811, to prostě už došlý prachy. Jo. A to je vlastně, o tom píše Jirásek i ve Věkovi. Jako to byla událost pro ně, pro všechny, prostě, jo, to jsou výkřiky těch vzpomínkách. Já jsem kdysi o tom jako psal seminární práci, jako myslím ve třetím ročníku. No tak jsem četl ty vzpomínky, no to prostě by, jo, to naříkají ti, a to psali sami lojální rytáři, jaká hrůza. To měl někdo ve své trůlici 5000 zlatých, tak má už jenom 1000 zlatých, že jo? A co nám teda stát ukradl, že jo? Oni prostě ty bankocetle nahradili teda. Od Marie Terezie se tiskly bankovky. No a to fungovalo, nebyly války se prohrávaly, platily se váleční náhrady, tak jednou ta ekonomika teda řekla dost a přišla měnová reforma. No, tak prostě z hlediska státu je to samozřejmě katastrofa. A pro existenční katastrofa to byla pro spousta lidí. No a ekonomové našli samozřejmě i plusy. No tak pochopitelně takovéhle věci uvítají zejména na těch, kdo jsou zadlužení. Na to se smrti dluhy, že jo. Takže on to není tak jasný, no to i tady v Německu ta strašná inflace, která zničila, tak prostě byla to katastrofa, i sociální katastrofa,
No, ale přišli nový vrstvy, kteří na to vydělali, kteří nebyli tak solidní, kteří si půjčovali, tak se zbavili dluhů, hypoték a všeho, protože peníze ztratili význam. Když se za jednu korunu platili 3 miliony marek nebo takhle. V tom roce 1811 to by měl trošku jinačí podobu. No, ale potom oni se snažili, měli ty měny konvenční, snažili se to stabilizovat. No a nakonec to nějak stabilizovali. I když, popravdě řečeno, tak já nejsem ekonom, ale když jsem se ptal ekonomu, vždycky se i v učebnicích říkalo, ty rakouské dluhy jsou takové, že nebudou zaplaceny, se uvádí nějaký za 300 let nebo takhle. No, a nějak zmizeli v dějinách. Nějakým způsobem se smizí. Mimochodem to mě napadá, že když byla revoluce, se říkal, mluvilo o Polsku, že tak zadlužený, že já nevím, kdo bude splácet. Dneska o tom nikdo ani nekumkne. Já nevím, jak to je, že se děje jiná stavit. On část dluhu v Barnce odčepel. Kde si k tomu? Odčepel, ale víc než zadlužený Polsko na jedno obyvatele bylo to 89 Maďarsko. Protože ten Kadárův režim byl na dluh, jo, ta jeho liberalizace. No, to naši bolševici to udrželi v zásadě, jo. Přece, jestli vzpomenete, když mělo být to jednání 2+4, že přeci v ocení Německa, tak tam Poláci přišli s tím, že dají souhlas, že se jim Německo, že přišli, jo. Aha. Tam je taky to. My jsme bohužel, prostě jsme se toho nezúčastnili, že jo. No jo, no jo. Takže, protože tenkrát Hava s Dinsbírem řekli, že se to dojedná, ale reálně znamenické. A tím jsme se zbavili možnosti tlačit na Němce, aby nám zaplatili nějaký ty škody, které tady zrobili okupaci. To je možný, no a dluhy jsme neměli celkem. Nelevně taky mohla se tenkrát už sjednat taková ta pevnější státní hranice, jo, ne, která je pořád z hlediska Německa zpochybňována. Bych jenom ještě doplnil, jak jste říkal, že František Josef získal vyznamenání od cara, tak on získal nejvyšší carské vyznamenání řád svatého Jiří. Ano, ano. V roce 48. Jako ta... Tak odložit, chce se za mě určit. 1914, no, ale jako do té doby, že ho nosil, nosil no. Jako, no to že byl patřičně hřeji, protože to už mě to jediný vyznamenání, který on jakoby dostal za bojovou akci. Takže on všechno jakoby získal, že prostě byl ten císař, takže mu něco někde udělili a tady to bylo jediný vyznamenání, který to dostal za boj. Víte, to je pravda a já k tomu ještě musím říct. Není to, ale něco podobného tam platí i o Gottwaldovi, který, jak známo, sloužil v rakouské armádě, dostal to důstojníka a dostal medaile. Podůstojníka. No a dostal teda malou stříbrnou myš a ještě nějakou, ale získal to hlavně teda v roce 1916, v době Brusilovy ofenzivy. Ke konci války jsou ty vyznamenání dávali snáš, jo, takže morálky, ale v době, kdy prostě Rakousko mělo porážku, tak on prostě jako voják se musel při té katastrofě rakouské armády, kdy bylo plno zajatých a takhle, se musel osvědčit, dostal vyznamenání. No, tak tohle vyznamenání měl, a co je nejfantastičtějšího, v roce 1945, já jsem to skutečně viděl, ten papír, si požádal o nostrifikaci, jakože mu to patří. Samozřejmě prostě nikdy neukazovalo a nemluvilo o tom. A jeho životopisek byl, jak byl revolucionář a že byl politicky nespolivý a dali ho ke světlometům, že byl politicky nespolivý. A takové ty jsem viděl ty jeho zápisy z Sovětským historickým ústavu. Zřejmě to byl docela, já si docela myslím pro toho hocha vesnický nejspodnější vrstvy, to byl první životní úspěch, který dosáhl u armády.
že dostal pod důstojníka, jo, ačkoliv byl jenom vyučený, že nebyl celkem žádnou školu, a osvědčil dostal vyznamenání. Pak je to ovšem ještě, když vznikla republika, no, tak se československou armádou na Slovensku a bojoval a dělal jakýhosi staršinu potom už. No, i podle těch dopisů je docela, to vypadá, že uvažoval, že teda, aby jsme neměli prezidenta budovatele, nebo jak se mu říkalo, ale měli bychom teda nějakého lampasáka, ale pak když zjistil, že bez maturity to celkem, ta kariéra nestojí za to, tak se dal do služeb revoluce, jo. A dělal teda experta sociální demokracie na Slovensku. A já tam jdu mimo, jo, ale docela mě, jsem se tak trošku, a pak měl pohřeb, jo, a tam jsou vyčteny ty všechny jeho medaile, no, tak samozřejmě, že by tam dali malou stříbrnou od France Josefa, o tom nemůže být řeč, tam má ty medaile za nic, jo, já nevím, jak se to jmenuje, no samozřejmě Bílý Olva, za vítězství socialismu a nejrůznější maďarský, rumunský a kdo ví, jaký ty. No, ale nějak podle té jeho reakce z roku 1945 mám, oni ti muži jsou někdy zvláštní, že si nejvíc cenil asi toho, když tu medaili dostal v té rakouské armádě jako ten kluk. No. A Franz Josef, no, ten už nebyl kluk, ten už měl 80. No, ale prostě dostal to za boj. Jel do Jägru, to Jagr se měl to město. Jel do něj a údajně to město hořelo. A on tam jel na koni přes nějaký most. No a takhle Radecký byl na mrtvici. Protože kdyby padl nebo něco, tak prostě, já nevím, proto prostě ohrozil by existenci říše. No a ten na koni teda, a pak o tom ještě psal hrně mamince, že jo. A ještě právě, když jsi zmínil toho Gotwalda, tak on když vlastně v roce 1919 bojoval na tom Slovensku, jo, proti těm maďarským komunistům, tak on tam za to taky dostal snad nějakou medaili. No jako to jen, jako spíš služební, já nevím přesně, jako služební, že dělal, ku podivu, dělal někde, jak jsme u nás sešlo staršina, když jsem měl sloužit, ale jemu myslím, že to byl nějaký starší podůstojník, nebo jak to byl, jako takovou funkci. Ono to můžeš ten plňovat, oni se ty, já nevím, kdy oni se udělali ty šarže za republiky, tak ono je to dost těžký. Jako, těžký říct, no. Je víc, jo. Protože to bylo bezprostředně po vzniku republiky a to by se musel člověk podívat do toho, kdy se ty šarže... Hlavně, že ty bolševiky hrál. Ako na tom to byl velmi schopný voják, no? No, tak jistě, ale bolševiky na tuhle válku jsme prohráli. Maďaři nás porazili. My jsme vyhnali. Prosím? My jsme vyhnali. Jo, dostali ultimatum od dohody. No, nevyhnali jsme je, prohráli jsme. Francouzi v Libě. Mám za to je vodno, když tam přišli legionáři. Pak se to stabilizovalo, ale mezi tím se dostali, obsadili Košice, obsadili to. A pak se to trošku stabilizovalo. A teď se teda chystali k tomu, už tu armádu dali do pořádku, no ale nakonec to rozhodlo, prostě ultimatum dohody, no a porazili Rumuni. Jinak ta válka prostě, to byla ostuda, která se, Rašín to strašně skritizoval, že jo. Protože ministr obrany, to byl Václav Klopáč, no nenašel by se méně schopný ministr obrany, antimilitarista, že? A mimo to blbec. No tak snad ještě horší. No. Nechci se rozčilovat, jo. No, prostě vůbec, ministr obrany se stal za Rakousko dělat antimilitaristu, jo. Ale ještě prostě nebyl schopný. To znamená,
za první, oni Maďaři na to čekali, jo. A přece se muselo vidět, že Maďaři přeci jenom měli svoji armádu i v Rakousku, měli Honvedové, existovala společná armáda, no, Landeswehr a Honvedí. To znamená, prostě měli svoji strukturu, i po té poražené válce měli jakousi strukturu. Tady no, legionáři byli v Rusku, ti hlavní síla. Tady se prostě to něco dalo dohromady z toho. Teď ještě se tvrdí, že vedla to nejde ta italská mise. No je pravda, že Italové ze zajaců českých dali zbraně, takže měli na tom podíl. No ale vyčítá se těm Italům, já nevím do jaké míry, že měli větší sympatie k Maďarům, než k Čechoslovákům, než se to vyměnila francouzská mise místo nich. No a hlavně ta československá armáda překročila demarkační linii směrem k Salgótarjanu. To znamená, Maďaři měli důvod k tomu, je, oni tu ofenzivu už měli nachystanou teda. No ale byla to lehkomyslnost teda, tu hranici prostě překročit. Asi s tím, myslím se, že to půjde samo, že Maďaři jsou teda už vyřízení. No a nebyli. Prostě přišla porážka. Je pravda, že potom se to přeci jenom nějak jako stabilizovalo, jestli by ta československá armáda přišla francouzská mise, která to dávala do pořádku. No, ty jednotky se formovaly nějakým... Tam se byl generál Šmejdák, jo? No, to je problém, dobrý generál. No. On měl z francouzské cizinecké legie, no, měl zkušenosti. No, ale to už je dál, to už je další etapa. Ale začátku zkušení bylo velmi lehkomyslný, jak ty jednotky prostě... No a proto Rašín teda prostě s Národním shromáždění a v tom výboru nenechal suchou niť na tom na Klofáčově, na tom, jak se ta válka vedla. Takže vznikla Slovenská republika rád, že v našem území. Měla jenom jepičí život. Měla jenom jepičí život, no. Primek, no. No to je pravda, ale nicméně byli schopni to po území kontrolovali. Opravdu to vyhlásili. Prosím? Opravdu to vyhlásili, duši, tu Slovenskou republiku. No samozřejmě, opravdu. V Pršově. Jo, v Pršově tam. Ne, jo, v Pršově. Jo, a myslím, že to je opravdu. Ne, v Pršově. V Pršově. V Pršově. Já vím, že to je v odpole, kam jestli Pršově. No. No, v Pršově bylo teda možná Maďarů víc než Slováku, já nevím, no v Košici taky asi. No, ale v Košici to přeracovalo, ale Prešov zůstal součástí Slovenska. Slovenského státu. A to je vždycky problém mluvit Maďarům. Dokonce měla ta slovenská odhlasovou stanici, no, Bratislava, no, Prešov po Banská Bystrica. No, že tam ale, se dalo třeba po maďarštění Slováky, že jo? No, jistě, je to prostě nejistý. Jako říkat Maďaři a Slováci. Jsem četl nějaký vzpomínky nějakého legionáře, který přišel celou Sibíř, pak když se tady vrátil, tak ho poslali tam na Slovensko. On se o Slovensku nic nevěděl, jenom teda četl, prostě, co se píše o osvobození Slovensku a takhle, aby stoupně vyjevený. Prostě ty statky, kam chodili ti italští důstojníci, ty byli Maďaři, no tak ten italský důstojník, ať už byl šlechtický původ nebo nebyl, no tak nešel tam někam k nějakému Slováku místnímu, v lepším případě evangelickému učiteli nebo něco takového, protože rodnej Slovák, ale šel tam k nějakému statkáři nebo něco takového, což byl Maďar. No, tak proto ty velké stížnosti na tu italskou misi, i když je taky možný, že prostě to byla vymluvena v Itálii, protože na druhé straně je prostě pravda, že Italové, říká se, že třeba, že Italové se mohli být cítit dotčení, že tam bylo hodně zajaců, kteří byli po tom 3. listopadu, kdy bylo vyhlášeny příměři a Rakušani ho
vyhlásili asi o dva dny dřív než Italové, plno zajaců teda. No, a oni teda vybrali v těch italských táborech ty zajace, co se hlásili teda jako Češi, no a tady jim zbraně. A to nebyli v pravým potom legionáři, to byli legionáři, to byli říkali se dobrovolci. To prostě byli v podstatě zajaci v Itálii, který vyzbrojili a vraceli se. Legionáři se samozřejmě proti nám vždycky ohradili, protože my jsme bojovali už ani kdy. A ti teda v zajetí teprve. No, ale nicméně potom tady právě tyhle jednotky vyzbrojené Italama hrály na tom Slovensku velkou roli než, do té doby, než přišli ruské legie a než se teda neutvářila armáda všeobecně. No, Beneš ten teda samozřejmě nechtěl tu orientaci na Itálii, chtěl na Francii. A tady už vznikala řevnivost Itálie, Francie. Tak člověk samozřejmě neví, do jaké míry ty stížnosti souvisí tady s tímhle. Italové taky měli důvody k tomu být teda rozstupčení. My jsme do toho investovali nějaký prachy. Francouzské legie byly daleko menší. To byly skutečné legie, ne jak letivé dobrovolci. No, ale obecně jako platí, že prostě jako stabilizovali Československou armádu až ta francouzská vojenská mise. No, v té době ze začátku to bylo skutečně chaoticky a když tomu všemu vele ten šílený Václav Klufář, že jo, tak to prostě skutečně bylo nezodpovědný. Protože tam představujeme, jak já už přidá dnešní přednášku ukončil, ještě tak nějaký dotazy potom můžete... Jdeme do hospody. Teď jde o to, kam jdeme do hospody. Buď...